odvážné palce. Vítejte u dalších odvarných palců. Tentokrát se budeme podívat za nejslavnějším britským vězněm současnosti, který si říká Charles Bronson. A byl na něm natočený film. Kucí, jaký je film Charles Bronson? Na mě přišel výborný. Drsnej. Drsnej. Drsnější než vy? Drsnější než srstka. Je drsnější než my dva a jak já říkám, ten chlap, co hraje toho Bronsona, je drsnější než Vin Diesel. A říkalo se mi to fakt těžko. A což je o to zajímavější, že hrál takového toho plešatého gay padoucha v předposledním Star Treku. V tom Star Trek Nemesis. Který si nikdo nepamatuje a nikdo neviděl. Ten film je levný britský film, který takovým bizarně černohumorným způsobem popisuje dost neuvěřitelný, víceméně jako ovšem i jako reálný příběh chlapa, který je kolik, jak je už 26 let zavřený. Možná víc. A mezi tím byl nějak celkem asi 70 dní na svobodě. A vlastně ten vtip je v tom, že on je zřejmě hrozně inteligentní, vtipnej, ale zároveň šílený deviant a mlátička, který ho vlastně nejvíc baví, když může někomu opravdu hodně namlátit. A to v tom filmu je často. Mimo vězení to tak nějak jako nechápe a v tom vězení tam to má ten svůj řád a může si tam mlátit koho chce. Tam je, se vlastně moc líbilo, že on v průběhu těch let, co byl vězněný, tak si několikrát si vzal rukojmí v tom vězení. Několikrát se dopustil únosu v rámci vězení, zdemoloval několik vězení. Taková, potom udělal nějakou spouru ve vězení, protože on byl nejdřív velmi dlouho zavřený v bláznici, což jsou asi takový nejčernější scény z toho, protože tam oni ho nafetovali, nadopovali. Pouštěli mu Pet Shop Boys, což je opravdu vlastně, ale úplně strašně nehumánní. No. On potom tam někoho zabil, protože měl pocit, že se dostane ven. Nebo lepší, že se dostane do vězení, když někoho zabil a zavřel jenom do jiného blázince, ještě horšího. Tam vlastně on tam udělal tu spouru, dostal se ven a potom vlastně v jedné fázi vláda prohlásila, že už je v těch vězeních tak drahý, že ho pustí na svobodu. A tam on byl těch 69 dní. A nebo se rozhodl nějak teda, že zabije královnu, aby se dostal zpátky do vězení. Tomu neúplně vyšlo. A je to, mně se fakt líbilo, že to je takovým originálním způsobem natočený. Tam je, já můžu říkat, jako, že, to je, že tam je trošku z Natural Born Killers a já nevím, trošku z nějakého Tarantina a trošku z Kubricka. A trošku z Amélie z Montmartre. Já jsem si potom teda o něm našel nějaké info a on jako v tom skutečném životě prožil opravdu neuvěřitelně bizarní věci a v tom filmu opravdu je jich tak jako třetina jenom. A to mi přijde jako, že to je trošku škoda, protože to by se opravdu jako do toho stylu šíleného toho filmu hodilo, kdyby tam jako bylo trošku víc rozvedený, co teda jako probíhalo při těch jeho únosech v tom vězení a takhle. Jsou to fakt hezké věci, možná ve dvojce. Možná ve dvojce, myslím, že by měl být Bronson dvojka a že by mohl být fakt Bronson trojka, tam by se mohl rozdat ještě s někým jiným. Třeba s Pimbí. To je no contest. To jako nemá to. Takže co vaše, no vlastně palce, tak jako naznačte to nosem. Takže oba dva nahoru. Oba nosy nahoru. Výborně. To byly dnešní drsné, odvarné palce o filmu Bronson, který přijde do kin, takže i když jste nebyli ve Varech, tak o něj nepřijdete. A také to byly poslední odvarné palce z letošního roku. Budeme se opět těšit příští rok. Čau. Odvážné palce.